My jsme s panem admirálem jsme hovořili o spoustě věcí, ale především jsme položili důraz na tematiku transformace armády České republiky. Hovořili jsme o jejich kapacitách a možnostech. Dále jsme se částečně dotkli i modernizačních projektů, které v současné době jsou v armádě České republiky. Druhým takovým větším tématem byly samozřejmě zahraniční mise, zahraniční operace, kde jsme položili důraz na diskuzi o operaci KFOR a samozřejmě o zahraniční misi v Afghánistánu. The decision of the Czech Republic to provide additional training for Afghanistan security forces is really the right decision, and we are very grateful to your country for having taken this decision. And I was also impressed by the transformation process that your armed forces are undertaking in such a difficult moment. Is really what the alliance needs. We need transforming our armed forces. You are doing very well, and we are grateful for that. Thank you. Po rozhovorech s velením armády České republiky odjel admirál Paula na setkání s ministrem obrany Alexandrem Vondrou. Poté bude následovat i přijetí prezidentem republiky Václavem Klausem. Pro Army.cz Jiří Hokův.